Kdyby byly třídy jenom takhle jednoduchý, tak samozřejmě jsou nám poměrně k ničemu. Nebudeme s nimi moc udělat to, co bychom samozřejmě všechno chtěli. My se teď naučíme něco o konstruktoru, kdy si řekneme, jak může mít objekt nějakou svoji vlastnost, například ten věk, který je teda specifický jenom pro ten daný objekt. Musíme ale tu hodnotu nějakým způsobem inicializovat, a k tomu se právě používá konstruktor. V momentě, my, kdy tady vytváříme ten objekt třídy MyClass, to znamená, napíšeme název té třídy, kulatý závorky, tak v tenhle moment se provádí inicializace a volá se konstruktor třídy. Konstruktor třídy. Není nic zázračného, je to jenom speciální metoda, speciálně pojmenovaná metoda, která se volá právě v tenhle ten moment. A stejně jako každá jiná metoda nebo funkce, tak může přebírat několik argumentů, a ty argumenty se právě budou pak vyskytovat tady mezi těma závorkama. Vytvoříme si teda hnedka ten konstruktor. Takže v těle třídy si vytvoříme metodu, která se bude jmenovat potržítko-potržítko-init potržítko-potržítko tady teda jenom poznamenám, že všechny ty speciální metody, které v Pythonu se používají, tak vlastně se vyznačují tímhle s tím, že se obalujou do těch dvou potržítek. Pak teda, jako u každý jakýkoliv funkce nebo metody následují závorky, u metody je nutný teda tady dát ten první argument self, nebo respektive ještě poznámka, na kterou jsem trošku pozapomněl. Ten první argument se nutně nemusí jmenovat self, můžete si ho opět pojmenovat jak chcete, ale taková obecná konvence v Pythonu říká, že je dobrý pojmenovat právě ten první argument self. My si samozřejmě za chvíli řekneme i důvod, proč tomu tak je. Teď chceme například teda ten věk, takže age jako argument další a dvojtečka a teď už teda následuje tělo toho konstruktoru. Já chci, aby ten věk byl přiřazený tomu objektu. Kdybych já to napsal jednoduše age se rovná age, tak jednak je to nesmysl, protože to přizazuje samo sebe sam to snad ani nemá dobrý výraz, protože sám sebe přirazuje samu sebe. <laughs> Jsem se do toho trošku zamotal. Každopádně je to nesmysl, už jenom z logického z logického pohledu. Já chci tohle z aby se uložilo do objektu, klidně i pod stejným jménem, ale aby to bylo uložené v rámci toho objektu. K tomu se právě používá ten argument self. Každá metoda, která se volá, tak na pozadí se volá s tím prvním argumentem, který ukazuje, nebo je reference na ten svůj vlastní objekt. Dalo by se vlastně říct, že je to jako kdybyste, kdybyste, volali jenom funkci say hello a předávali argument my object na prvním místě. V uvozovkách samozřejmě to berte, protože tomu tak úplně není, je to jakoby na pozadí, je to mačko složitější, ale Takhle to, takhle to zhruba funguje. Já teda tady doplním ten self a tečku. Tímhle tím vlastně způsobem já řeknu, že objekt self, což je vlastně ten aktuální objekt, který budeme používat, protože když pak budeme používat víc objektů, tak ten self se bude samozřejmě měnit. Tak se pomocí operátoru tečka do proměné age, uloží to, co bylo v argumentu age, to, co my jsme tam předali. A když si to teď uložím a spustím, tak vidíte, že nám to napíše chybu. Je to z důvodu toho, nebo respektive, když se na to, když se na to pořádně podíváme, tak je to nějaký type error a metoda init missing one required positional argument. A vlastně nám to ještě řekne, že se nazývá age. Jak jsme řekli, musíme to volat stejně jako jakákoliv metoda, musíme to volat s tím argumentem, pokud je poziční a nemá výchozí, výchozí hodnotu. I u těch konstruktorů můžou být výchozí hodnotu. Já si teda tady jenom na tom devátém řádku, kde vytváříme ten objekt, dopíšu do kulatých závorek, že bude třeba věk 52. I když to uložím, spustím, Vidíte, že se mi vypsalo hello bez nějaký chyby, ale nevypisuju, nevypisuju tu, ten věk. Já si tedy ještě doplním v metodě say hello, že chci vypsat věk, co je uložen v tom aktuálním objektu, tam objektu, který používám, nebo který, který volá tato uh, pardon. metoda, která je volána na, tomto na tomhle objektu. Opět musím použít uh, argument self a ta proměna se jmenuje age, takže ji samozřejmě takhle doplním, uložím, znova zavolám, nebo spustím aplikaci a vidíte, že nám to vypsalo 52. Teď, aby jsme se to ještě doplnili dál ty znalosti, já si tyhle dvě dva řádky skopíruju, ale my object přejmenu na my, my object 2 a místo 52 toho věku, tak si to přepíšu třeba na 23. To samý udělám i na tom následujícím, protože zkrátka chci say hello zavolat na objekt my object to. Teď když to spustím, tak se nám vypíšou čtyři řádky. Jedno je klasicky hello, tam jsme nic neměnili, tam není nic dynamického, ale druhý řádek, kde se jedná už o věk, tak vidíme, že jsou různí. Jedno je 52, jedno je 23. My jsme si zkrátka vytvořili dva různé objekty, My object a My object 2, kdy ty objekty mají různý věk, mají různou proměnou age. Jedno je 52, jedno je 23. A ta metoda say hello s tím dál pracuje nad tím objektem, který my, který my používáme. Jednou je to teda znova opaku MyObject a po je to MyObject2. Tímhle vlastním způsobem my teda vytváříme ty objekty, vytváříme, nebo respektive používáme ten konstruktor a dodáváme té třídě těm objektům další vlastnosti, kdy to definuje ten stav toho objektu což je třeba v tomhle případě ten věk.